Takže tady hardcore sekce se jde vykoupat do ohře. Vzali si čepice. A už je tam. S čelovkou. Kouří se z tebe. Kouří se z tebe. Super, uhas oheň, ať to mají. To mají větší férovku. Nějaký dojmy? Skvělý. Taky to bylo, standard. Super. Byla to nuda, nepotřeboval si sakerku. Už asi znáš, no. Dobrý. Tam já hnedka pod tím jsem nejel na žudr. Ten mě trošku vyhodil za rovnováhy. Já se koukám, jestli tam jsi koukal. No, no. A pak to bylo takový jako... To jsou rychle pravá. No, tady. Ten ty má ponor, co? Hopáček. Tyhle úplně suše. Přijde vám, že sedí za pěm pohry. Papoušek bravurně si jíždí další jez. Yes.